Čau, dnes lidi, tady je Tno, já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Roblox a dnes tady máme opět další předmět zadarmo. Zase jediné, co budete muset udělat, je být přihlášený na svém Roblox účtu a pak jít na odkaz, který je v popisku a dáte jednoduše získat a budete mít tohle krásného perníčka u sebe. Je to do 27. prosince, takže jo, chvátěte si, ať vám to neuteče. Jak jsem zkoumával za panem Kočkou, tak jo lidi, určitě užívejte. To by bylo všechno pro tohle videíčko, já budu rád, pokud mě neodebíráte, ještě tam hodíte odběr a my se uvidíme zase někdy příště. Mějte se krásně a mějte se krásně. Ahoj!